Česka. Přál bych si, abychom nebyli opět pod vlivem Moskvy. To, co vy jste tady 40 let provozovali a jak jste zhuntovali československý národ. Takže to je... Pane ministře, já jsem ročník 81. Já tady zažívám bohužel 32 let výsledku ministrů zahraničních věcí, kteří jsou pod vlivem velkého bratra. Vy se taky jezdíte do Ameriky učit. Jezdil jste se učit do Palestiny dřív, to víme všichni. Takže jako nevykládejte mi pod vlivem koho. Já tady hájím suverénní politiku pro naše občany, protože ti občané vás prostě mají plné zuby. Oni vám jako jasně říkají, vy tady jezdíte na Tajván, aby tady Slováci postavili fabriku na baterie z Číny a Maďaři tam měli automobilku. Prosím vás, nezlobte se na mě, to, co vy dneska děláte, je rozklad tohohle státu. A vůbec nejde o to, kdo má jaké zahraniční politické zájmy. Vy si tady prostě jenom hrajete na to, že potřebujete stíhačky, aby pan premiér mohl do Washingtonu. Vy si tady hrajete na to, že všechno, co řeknou Američané, tak vy v podstatě vaše ministerstvo za 3 hodiny poté zopakujete. Kde máte suverénní politiku České republiky? Já po vás chci jediné, abyste konečně udělali tu debatu a zeptali se vůbec, co je ta suverénní politika, protože to, co vy předvádíte 2 roky na ministerstvu zahraničních věcí, je pouze blesk do prdelkovství někomu. Tak je...